Čau, čau, čau lidi, tady je MF se zdravím u další epizody z naší 7 Days to Die. Takže v poslední epizodě jsme našli tu domovinu. A dneska budeme pokračovat, ne teda v tomhle, ale budeme potřebovat nějaký základní suroviny. To je úplně jasná volba, tudíž. Já se tady natěžím nějaký to dřevo, nějaký šutr. A nějaký ty vedlejší materiály, protože toho materiálu budeme potřebovat opravdu hodně. A nezdá se to, máme druhý bude mít druhý den. Nebo respektive bude nám začínat noc číslo dvě. A to není nikdy úplně jakoby dobře, protože ty noci, protože samozřejmě jsou agresivnější nepřátelé. Ale uvidíme, třeba to bude ještě lépe, než bych čekal. Každopádně v noci budu chtít zbavit se toho gun safe-u, co máme nahoře. A tady už nám jde jeden pán na holení. Samozřejmě, jak jinak. Tak, výborně. Tak my ho trošku jako spacifikujeme. A je po něm. Máme tady peníze nějaký. Tady to samozřejmě můžete potom využít na... Jsou tu obchodníci na těch mapách, mělo by jich tu být pět, teoreticky. Zatím jsem žádného nenašel, ale co jsem tak o tom čil, tak by tu měly být. Ale uvidíme. Další věc. Mám nějaký bodíky. Samozřejmě. Z levelů. Nehrál jsem samozřejmě ani za kamerou. Ale jde o to, že... První vytěžíme dole. To je jasná volba. To uhlí. Kvůli pochodním. To tady nenechám jen tak. Tak, to by mohlo stačit, mám potřebu trošku šutru, jenom trošku. Výborně, tak můžeme si udělat hned další, nemůžem. Tak, my tady trošku vezmeme tohle. Pár šutrů potřebujeme, jediná věc, co momentálně potřebuju, jsou šutry. Ale z toho nám samozřejmě vůbec žádný nepadají. Tak, je máme... Oh, jsme... Jsme otrávený, ale s tím si poradíme. Tak, výborně. Tak, výborně. A máme tady jídlo. To je úplně to nejlepší, co jsme mohli dostat. Tak, my si hned jedno jídlo dáme. Dáme si nějakou tu vodu. A dáme si antibiotika. Antibiotika nám samozřejmě ničí tu otravu, takže jsme teď nějakých 45 minut v pohodě. Kosti nepotřebuju momentálně už, ale potřebuju šutr. Tak tady jeden to bude ale asi málo, bych řekl já. Ne, nebude, paráda. Pohodě nám stačí. Tak, my vytěžíme tady ten shooter. A uděláme si velký zásoby, protože potřebujeme opravdu nutně. Výborně, výborně, budeme mít nějaký zásoby. A jinak, jak jsem říkal, blíží se nám pomalinku, ale jistě sedmá noc. A to znamená Blood Moon. Blood Moon je prostě měsíc rudej, doslova krvavý, kdy jsou zombici aktivní, hodně aktivní. A není to úplně dobře, když nemáte nějaký obraný zdi nebo prostě nějaký obraný prvky. Tak jsme na tom s kamenem, my si uděláme další stone axe, ale to jsem nechtěl. No, nevadí.
Tak moment, kolik tu mám šutrů, už bylo 40, jo, my nemáme ten, jasné, teď pokácíme trošku. Plant fibru a výborně můžeme pokračovat, uděláme ještě tak 3 a zbytek si uděláme šípy. 42 šípů, ha, to je easy. Výborně, takže tohle co bychom zvládli, já tady využiju tuhle sekerku. Na nějaký to dřevo. Tak, tohle co bychom taky měli, dřevo nějaký taky máme, šípy máme taky celkem easy, takže s tímhle tím by neměl být problém. Jsem rád. Máme 17 hodin a pár minut k tomu. Tudíž já bych to využil ten čas. Tady trošku ničím to, co tady jako dvakrát nepotřebuju. Kytky, ty já stejně nechám. Potted plant, OK. Tady se zbavíme tady toho pána. Tak máme nějaký kosti. Potřebuji ještě tady ten. Trošku dřeva. Jak jsem říkal, to dřevo prostě bude zapotřebí pořád. To tak jako je. Tak, další tohle, co to druhá je, tady nějaký shooter. Další shooter. Shooterů potřebujeme hodně. Takže vytěžíme tady to. A potom se vrhneme na těžbu. Asi bych to viděl toho. Gun safe-u. A příští díl určitě věnujem už těm obraným zdím. Já budu, nebudu hrát mimo záznam, nebudu. Věnuju tomu víceméně začátek jedné noci. Jsme na tom, tady máme 4 ty, to je málo, potřebujeme udělat mnohem, mnohem víc. Tak, dalších 5 si uděláme, to nám akorát vyjde. Tak, tady vyhodíme vajíčko, to úplně jako dvakrát nepotřebuju. Ty glass jary asi nechám. Tady to skrpnu na iron. Výborně, výborně, máme 116 čipů, takže s tím nebude žádný problém. A my se jdeme podívat teda do toho gun safe-u. Samozřejmě můžete tam najít výborné věci. Taky tam můžete najít velký kulový. I to se stává. Ale tak snad to nebude náš případ. Podíváme se, jak jsme na tom levelama. Máme 3. level, výborně. Máme 10 bodů. Samozřejmě je to na vás. Máte tady to opravdu hodně, ale co já chci v začátku si dělat. Ne medicína, ne tohle, ne rifle, tak je quality joe, protože vám to nachází o 25 pade, anebo 100% lepší itemy. Což já teda rád využiju, ten quality joe. A dáme se do toho. Tak si tady uděláme trošku prostoru, protože tady se mi to jako nelíbí. Tady bych si rád udělal si forčku a se vším všudy. Takže držme si palce. Nebudu to stříhat, je to patří k tomu. Bude to možná trošku delší, 2000, no, to po 10 to bere, to není úplně dobrý, ale tím si nějak poradíme. Tak, 300 budeme mít za sebou. A hlavně si držme palce, aby tam bylo něco užitečného, protože to by se nám hodně šiklo. Uvidíme, uvidíme, ale já se tady připravím rovnou další tu. Úplně teď pistol nepotřebuju a mám ještě hlad k tomu. Tady se hned najíme. Výborně. Další věc, ty antibiotika, kterými jsme používali, samozřejmě můžete nahradit i jinou věcí. A to je med. Med, který my máme taky, ale med vám to jenom smaže. Ten vám neochrání na nějaký minuty. Tudíž ty antibiotika jsou určitě lepší. Ale jak říkám, je to opravdu jenom na vás.
Že ty antibiotika můžete vyrábět a ty vyrábíte v ohništi, myslím, abych nekecal. Ale potřebujete na to nějaký suroviny a myslím, že z těch airdropů, který tady líte, jak jsme našli v minulém díle, tak je to lepší. A hlavně máte, teď nevím, 40 nebo 45 minut. Jste chráněný, takže úplně easy. Tak, máme 15. Takže v pohodě, jde nám to krásně. Takže s tím nebude žádný velký problém. 14. No. 11. už máme za sebou. Tak, první sekerka v háji, ale to nám vůbec nevadí. Jednu možná ještě celou zničíme a pak ještě tu jednu a máme to komplet. Ale s tím taky si poradíme, to nebude žádný problém. Takže jak jsem říkal na příště, já nebudu hrát za kamerou, já jsem nehrál teda ani teď. Ale právě proto to bylo dopředu plánovaný, určitě ještě využiju víc toho. Tak budu si chtít udělat nějaký šouly. Lopaty. Budu si chtít určitě udělat obranný val. Příkop, ježky, máte tady těch pastí celkem dost. Některý jsou celkem dobrý, některý jsou víceméně jenom na zpomalení nepřátel. Ale uvidíme, jak to půjde dál. Třeba se stane, že najdeme něco jiného, nějaký jiný barák, ale já bych tu teď zůstal pár dílů, protože ten barák je hezký, skvělý, velký. Hlavně má dvě patra, což je vždycky velký plus. Můžete se tam udělat takovou malou poslední bariéru. Ono vás to může hodně zachránit. Ale uvidíme, máme tu hodně materiálu. To jsem rád. Takže každopádně tady už budeme mít nějakých 800 jenom. Takže tu jednu ještě využiju určitě. Ta přece nebyla v takové kvalitě. Každopádně teď budeme nacházet teda o 25% lepší věci, což se hodně cení. Tak, Construction Tools level 9. Výborně, výborně. To bohatě nám stačí, to není problém. Ještě si tady hodíme tu další rovnou. Ještě další věc, co já budu chtít udělat, dokud bude trošičku světla, i když my světlo máme, tak bude určitě pochodně venku, takže já si ještě hodím, udělám nějaký pochodně rovnou. Se pochodní bohatě stačí. Tak, tady mi kolega posílá pozvánku, samozřejmě teď nepřijímám. Otáčím. Tak, výborně, výborně. Au, máme zase hlad. Hol, pracujem, no, nedá se svítit. My tady můžeme samozřejmě využít ten prošlej sandwich. Samozřejmě má to nevýhodu, protože vás to otráví, ale s tím, že my máme antibiotika, takže to za chvilku přesně přestane působit, už je to tak. Jo, snížilo nám to zdraví, no to je jedno, to se nedá nic dělat. S tím si poradíme. A už se blížíme do finále, dámy a pánové, už to budeme mít hotový. Jsem rád. Takže, už jenom nějaký 200 šedé, už nám to jde jenom po 4 teda. Nemáme totiž žádnou energii, takže já počkám trošku. No, teď to jde po 5 najednou. To lepší, ale to už nás asi o moc nespasí. Tak, jsme trošičku víc neodpočatý, ale s tím si poradíme. My si tady dáme, teda asi využijeme jednu lékárnu. Jako
A už tam budem, takže uvidíme. Tak a přesně nám vyšli, dobře jsme to vypočítali celkem, ještě nám nějaký zbyly, což je paráda. Tak, paráda, paráda a budeme to mít. A poslední rána. Tak a držme si palce, no tak to se nám vůbec nevyplatilo. Ale to se nedá nic dělat. I to se stává. Takže, co my teď uděláme? Máme tady hunting rifle. Výborně, máme nějaký náboje, to je dobrý. To jako ano, ale úplně jinak užitečný to moc není zrovna. Ale to se stává, to se nedá hodně sdělat. Tady si trošku přehodíme ty věci. Bandáž samozřejmě sem. Tak a my si jdeme ještě hodit nějaký ty pochodně. Na barák určitě, to je jasný. Tady se nám někdo ujel, tady jsme se dostávali my do toho baráku. Tady jednu pochodeň, tady druhou. Tady jednu, tady druhou. Tak, budeme to tady mít parádně osvětlený. Což jako je jedna strana dobrá, ale horší je to potom, že oni vás samozřejmě tak líp viděj. Tady jednu. Jsem dal nějak moc. No to je jedno. Tak kolik nám zbyde? Jedna. Tak, výborně, měli by to, jsme to tady mít celkem osvětlený, takže s tím nebude problém. Tak, my máme vlastně ještě nějaký turčky, takže si můžeme klidně udělat ještě aspoň tři. Tak, ještě tady hodíme jednu. A tady hodíme jednu. Tak, výborně. Maximální spokojenost, tady tu já si dám jinam trošku. Se mi tady nelíbí vůbec. Tak, výborně dámy a pánové, takže tohle co bychom měli. Já si myslím, že asi teď jako nemá moc velný význam pokračovat. Slepice? No jo, máme tady slepici, zavři. Takže tu já si rád využiju, ale protože tu slípku já chci. Pojď sem. Teprve z toho máme peřinenka mi šla. Nějaká nesmrtelná, už není nesmrtelná, takže my si skočíme jenom pro shift, ten my využijem. To je výborná věc, když potřebujete za prvý peří, nějaký maso. Jo, tak teď nás budou cítit, to není úplně dobrý. Máme maso. Tak a už nás by neměli cítit, ne? Ne, výborně, máme to. Jsem taky rád. Máme tady šišky, to si potom uděláme nějaký věci k tomu. Takže tohle, tohle, pistol. Výborně, takže já se tady pro dnešek prostě myslím, že to bohatě bude stačit. Bude to teď trošku kratší díl. Já jediný asi co udělám mimo záznam, že rozbuju tyhle ty zbytečné věci tady. Tady máme trošku prostoru. Tak ještě tady obětuju tyhle ty dvě postele. Tak ještě tohle, tohle vezmu rád.
A budem se těšit určitě na noc, protože ta bude zajímavá. Nějaký materiál jsme natěžili, tady ještě uděláme tak tyhle ty teda zbytečné věci, ty židle tu tak úplně taky nepotřebuju dvakrát. Tohle tu skříň taky tady úplně nechci. A už nám začíná noc, už nám to tady pěkně začíná. Zničíme tady tyhle ty zbytečné věci a už to ukončíme, bude to bohatě stačit. Tady ještě tuhle tu skříň, tu taky úplně tady dvakrát nepotřebuju. Máme nějaký dřevo. A tohle. Výborně, my máme celkem jako všeho dost, to není žádný problém. Knihovnu, popelnici, to si tady všechno chci nechat. Ještě uděláme jednu věc, tuhle. Tady ještě zabezpečíme trošku okna. A už to bude opravdu vše pro dnešek. Je takový malá příprava do příštího dílu. Jak jsem říkal, budu chtít dělat ty obranné prvky. Takže ať se těmhle s tím nemusíme zbytečně tady pitvat. Že dřeva máme hodně, takže s tím není problém. No to hned to okno potom něco vydrží, aspoň málo, ale vydrží. Tak, ještě tady ty jsme tady chtěli udělat. Má to nevýhodu, teď vůbec nic nevidíte ven, ale tak to se nedá nic dělat. A ještě tady. Tak, výborně. Ještě tady to opravíme po nás. A my si ještě tady uděláme window. Okno jedno a bude to vše pro dnešek. Dřevěný okno, dřeva máme dost. A je tam. Tak, paráda. Tohle to jsme zvládli, okna máme všude. Nějak tak zabezpečený to. Máme taky, takže s tím by neměl být žádný velký problém. No nic lidi, takže já se pro dnešek s vámi rozloučím. Já vám děkuji za sledování. Pokud se vám toto video líbilo, budu rád za jakoukoliv podporu, jakékoliv formě, jakékoliv podobě a budu se těšit u vás, na vás hlavně teda, ne u vás, ale na vás, u příštího dílu ze 7 Days to Die. A uvidíme se tedy příště lidi. Mějte se a čau čau.